Ahoj a vítejte u dalšího pokračování ze hry Garden Flipper. Máme už tady 7. díl, dneska teda doděláme malý dodělky v domácnosti, ale budeme se věnovat víceméně zahradě. Jinak bych chtěl určitě poděkovat za podporu u předchozích epizod, jste úplně bezvadný, zase nějaký lajčičky, zase nějaký rady. Díky moc, skvěle, velice si toho vážím. Já jsem mezi tím tady, co jsem hrál, jsem zapnul natáčení, tak jsem přidělal, třeba můžete si všimnout kvalitní větráček. Bohužel nejde zapnout, jde pouze zvednout. Hodiny jsem odstranil, jinak z té kuchyně jsem, jako ta se mi líbí, s tím mám prostě radost, ta lampička tady vypadá úplně cool v tom rohu. Ten reprák, kytku jsem sem přidal, kytku na parapet, namontoval jsem radiátory, jak do kuchyně, tak jsem nadal i nějaký ty květináče a tak. Ale tady jsme se tomu věnovali poslední díl, takže tady bych to dneska opustil a šel bych se podívat na zahradu, kde jsem taky něco přidal. Tady je to, že přistarím, tady mám, jo, tady jsem ještě domaloval, tady to bylo totiž hnědý, nebyl tu radiátor, myslím, nebo tady. Jo, i tu koupelnu, že jsem to vymaloval všechno do bíla, ale tady je takový hektický, no, ale budíš, chtěli jsme mít saunu, máme prostě saunu, muselo to být na úkor něčeho, ale tady venku, to je pecka, kromě těch lucerniček, který jsou úplně bezvadný, pecka. Tak jsem udělal ty ploty tady, dokončil jsem tu zahrádku, já jsem zasadil teda jahody, zasadil jsem rajčata, nějaký maliny a takový ty věci, udělal jsem tady studnu, aby jsme to tady měli víceméně zakončený, tady už bych řekl, že je to teda hotový a myslím si, že to vypadá velice pěkně. No, na tady toto nemáte, jasný. Kůlnu jsem převrátil, jak jsem slíbil, za ní je teda lavička, hodil jsem tam ještě nějakou, tady to psalo, že to je kolna, ale já nevím, že to přijde spíš nějaká králíkárna, ale vypadá to tu už jako trošku v sadě, takže dobré, ale my dneska, já už jsem to trošku tady předpřipravil, my se budeme věnovat tadyhle z té části dneska. Už jsem nám tady dal ten zelený podklad, protože jsem to nechtěl stavit všechno vyložené na trávě. Tady to zatím, křovinařez, tady to zatím nechám. Jenom to tady takhle ještě tak, ať to tady líčuje. Tady pak něco taky hodím, nějakou tu dekoračku do toho a tady to monstrum, co jsme tady postavili. Ale tady dneska bude chillout místo, place místo a takový ty věci, nábytek úplně, už se na to těším, jdeme na to. Připravil, ale nějak mi na to nejdou dát věci, takže to dám pryč, nebudu to vůbec řešit. Ale škoda, vyzeralo to hned hezky. Takže tady budu muset být úplně jiný povrch, to nevadí, počkej, já si tady ale chci dát ty doplňky, projekce, brán, grily, ohniště, to tu všechno bude, jasný, venkovní posilovnu určitě ne, houpačky taky ne. Ale, jdeme na to, nábytek, já tady chci, což ještě tohle. Něco takovýhleho. Tohle jako je dobré, ale to se mi tady teď jako moc nehodí úplně. Mně se líbila tamta, ale musela by být na té trávě, to znamená, to byla, počkej, kde to byla lehátka, pohovky tady, tadle s tímhle motivem. To by šlo, ale musíme tam hodit nějaký povrch brutální, ale jaký? Ty povrchy, to je tak škoda, že mi to nevzalo tamto, chodníky a takový tohle, no. Jsem tam dal možná tu dlažbu, co?
A i ta kůra taky není moc špatná, ne? Já bych tak na nic nedal, na tu kůru. Dám. Tak když tam nešel zelený povrch, tak tam bude kůra, no to se nedá nic dělat. Musím to teda zarovnat, ať je to hezky. Dobrý. OK, bude to za chvíli, ale už jsem to vymyslel, dal jsem tady pergolu, aby tam nepršelo, to bude první věc, která nás bude zajímat. Tady vedle dám obří bazén, to bude úplně taky hodně cool, si myslím. To bude taky hodně dobrý, tohle si myslím, to bude taky v pohodě, když tady bude velká vodní nádrž, nebo tady bych mu dal i ty sloupy, potom to ještě uvidíme, ale tamhle budou pod tou pergolou. Počkej, to ještě zahrbe, jasný. Jop, přesně takhle, přesně takhle. Mohlo to být teda asi blíž, asi jo. Počkej, nás takhle prodat. No, zmizí to bezpečně. Tady bych teda dal ty, jak se to jmenuje, chodníky, ale dal bych tam tu dlažbu. Normálně klasickou, takovou tu hezkou, co jsme měli tam vepředu s tímhle vzorem, ale tu čtvercovou. No to byla vlastně tato, ale já bych volil něco takového hezkého, něco kompozitní deska. To nevypadá špatně, člověče. Co? Kompozitní desku bych viděl takhle. Thank you.
vyšlo možná, ale člověče, to by, no, to bude možná akorát. Tak, a tady bych dal grily a takový ty věci, aby to prostě bylo, ještě to zakončíme tím oplotkem, to uděláme zcela 100%. Ploty, počkej, tam se vejde ten malej, tam dáme ten babátě, co tam zase pleteš, tenhle ten velký, dáme tam ten malej, hele, to by tam byl úplně v klídku. Otočit to 180. Trošku pošoupnout. Já si myslím, že úplně v pohodě. Tím pádem bych tam mohl osadit i to grilovenstvo a takový to posezenstvo. No, to je ostatní volná zábava a dekorace. Budu propsat, to jsem chtěl taky zřídit, ale na to ještě počkám. Je tohle chata pro netopíra, úžasný. Králičí klec, mě napadla, že by nebyla špatná, třeba tady takhle vepředu, toho sušáku. No tady takhle vzadu, ať je to takové živé. No víš, takhle, že by to byl aspoň ten nějaký ty zvířátko, že bychom tady takhle měli pěkně. Proč ne, ale tady bude sedít ty velké věci a ty grill house party. A to bude, počkej, miska pro psa by tu taky mělo být, ten tu občas bude. A ti tu někde má, počkej, někam jí tady dáme do rohu tady. Třeba jsem mu úplně v klidu, ať má psík něco. Ty květináče, tyhle ty věci jsou dobrý, ale to teď, to ten čáp by taky nebyl špatný. A to bych spíš viděl někam do zahrady, nebo když možná tady. Takový kýč, no ale. Jsem takhle do rohu, ať to tu není tak prázdník. Dobrý, to by šlo, rozjíždíme se pěkně. Tu díru do toho plotu tam budu chtít určitě, ale. To napajedlo, ale to budu chtít asi udělat ještě, to uděláme potom, počkej, já udělám doplňky pro mazlíčky. Přímiska už mám. Chata pro morček, bezvadný. Jo, to tam nech, jsem si to byl nějaký doplněček k tomu, počkej, já jsem tam chtěl dát ještě, tu rekreace, no jasný. Tady to, grilovací vozíky, pojďme hoši, pojďme, grilovací sezóna v plném proudu, venku jsou třicítky. Ať to sviští, tady to, na to sem půjde, tepecka, jenom takový třeba rezervní, řekněme, jo, nebudeme to nějak hrotit, ale takový ten, ohniště. Tentokrát to bude bez posilny, to je jasný, že tady venku grily ohniště, no jasný. Klasický komfortní grill. Pěkný. Tak, dáme sem ohniště, ale kam televizi asi určitě ne, to bude blbý, ale nějaký ještě se mi to zdá takový prázdný, ještě ten jeden nebo tenhle ten, ten vozí, mordejte, se sem ještě vyjde takhle. Tady se bude grilovat velký, to můžeme nechat jenom po jednom, ne přeci. Maria práce, tak aspoň se nebude pršet ani na tu televizi, ani na tohle. To znamená, že už se nám i stmívá, takže tady brzo neuvidíme, asi rozsvítím. Já si myslím, že to je v pohodě, budeme tady muset udělat ještě nějaký živý plůtek. Něco takového, aby jsme to oddělili, zároveň tady už budou, ještě tady udělám tu vodní stěnu tady udělám. Vodní stěnu tady udělám, ještě než bude tma, to bych tady udělal. To bylo rekreace, ne, to bylo asi někde úplně. Vodní nádrže, už to vidím tady. Dám jí teda, a ta miska je asi jedna, jaká bude, i když není vlastně, vidím, ono to bude čouhat z toho. Černá, ne, tady dáme tu klasickou kamenou. Ale dám si to blíž k tomu, tam to bylo moc vzdálená, země vzdálená. Káž, to by možná ušlo, člověče.
Sice nevím, jak se teda ten psík dostane k tým, tak ta miska je tam úplně zbytečná tím pádem na tu vodu, takže dobrý, to se nestalo. To se nestalo. Už je to vykopaný. Jo, takhle to bude lepší, já kolem toho dám nějaký ty rostliny. Mně se líbil takový ten břečťan, nebo co to tam, břečťan? Takový ten, o, tady jsou taky pěkný. Červený ti brdě. Takže, haha, kam to chci, bude, to je velký. A to je hezký, ale no. Ale to je velké, to je hezké, ale to je velké. To je ono, v těch rostlinách se člověk nevyzná. Ty kvetoucí dekorativní trávy jsou hodně pěkný. Kdybych tady u té skalky i jako si dokázal představit, že by tady i mohly býti. Mohly by býti hlavně i tady. Aby nám víceméně zakryly ty nedostatky, které jsme tady. Čekaj, ale tady vlastně spa samostatná kategorie dekorativní trávy. Přesně tohle, ty, přesně tohle. Ty modrý a takový ty prazvláštní, no. To je asi moc velké. To je asi moc velké. Tohle to je úplně takový ten velký, to nechcem. To nechcem něco jako do žluta zase, aby to nebylo furt stejně barevné. Ano, přesně. Víc nedám, no a spíš bych to viděl nějaký ty keře, ještě ten bambus nízký, ukáž, co to dá. Ten už nedá nic. No, vyhrál jsem, ale. Možno jsem, ale proč ne? Ale ještě bych to viděl spíš na nějaký ten keřík, užitečnost tady, přesně. A něco takového, už jsme to tam měli, takový ty. Jo, to by šlo, tady už to překážet nebude, tady to bude vlastně zahraničený, tady já už dám nějaký ty stromy, ještě nevím teda který, ale jdem dovnitř, protože tady už nic nevidíme. Já ještě něco zkusím ráno udělat. Zase tam to uteklo tak rychle, ale postavili jsme pergolu, postavili jsme chillout place místo. Dovnitř se dívat nebudem. Přečkali jsme noc, nebo narychlo jsem přeskočil noc, udělal jsem tady ještě v noci spoustu práce, nešel jsem si lehnout, ale udělal jsem tady ty sloupy, tady ten poslední mě nejde zasadit, ale už ho tu asi takhle nechám, protože si myslím, že to dokonale uzavírá tady tu oblast, která teda nakonec si myslím, že už nemusím mít baterku, která nakonec si myslím, že fakt stojí za to a úplně v klidu ji můžu doporučit přátelům a kolegům. Tak, akorát se odsaď dostat, to je trošku umění, ale pokračoval bych, protože máme sedmý díl a zahradu bych chtěl mít tak nějak už naaranžovanou, ten předek je luxus, teda já se tady na to furt chodím dívat, nemůžu to vynachválit, ten předek se nám povede jako té zahrada, úplně brutální. Za mě palec, komu se líbí palec, hore, poprosím. A jedeme dál, teď bych teda klasický bazén, v tom bych asi tam neuděláme žádnou, možná nějaký stoličky, ještě tady to všechno asi tady bude, ale uděláme klasický náčrt bazénu. Uděláme takový nějaký místo, kde bychom mohli odpočívat. Dřevěná houpačka by asi taky mohla být, ale to houpací sítě, kde byly ohniště, doplňky. Nevím, kde byl takový ten hezký bazén, že by v rekreacích, ne, to bylo... Tady ten, ano. Bazén s protiproudem, no to je taky přísný, tyjo. No, chtěl bych ho mít, ne, že ne? Tady bych dal bazén, k tomu bych dal úplně v pohodě nějaký místečko na chill. Možná i ty vodní stěny by zatím byly úplně krutý, ale ty už za to nedám asi. Ale minimálně bych je mohl dát semhle.
Dobrý, tady pak dám stromy, ty nám to krásně zakryjou. Jo, jo, to je v pohodě, to je úplně v pohodě. Sice teda, bych řekl, že tam ty vodní stěny jsou hezčí, ale tady já bych dal nějaký to posezeníčko, ale chtěl bych, no, fontána Paříž, to je masakrálně, ale tu jsme myslím stavili tam, ne? Fontána Květina by mohla být takhle, víceméně ve prostřed. To mi nepřijde jako prostředek, to spíš bychom... Kolem toho uděláme ještě nějakou parádu. To vychytáme, ale tady bych chtěl, ale na to potřebujeme zase určitě ty desky, chodníky, ale nějakou takovou tu... Ačkej, nějaký ty normální. Víš, jenom tak jakože cože. A to vypadá jakože to nesedí na trávě, to nevypadá dobře. Přesně takhle, s tím, že tady pak bych dal už jenom nějakou tu kůru zase, takový ty kamenivo, sportovní povrchy, dlažební desky, ne, kamenné cesty, a kde byly vůbec celkově, tady kůra náměstí, ale tu kulatou asi zvolím, když ten štěrk by tam taky nebyl, ne, dáme tam štěrk, tady výjimečně dáme štěrk, ale taky ten kulatý, ale štěrk, opěneční městí. Tak, super, s tím, že tady hned dáme nějaký lehátka po sezení a takový ty věci, úplně v klidu, vůbec se to nebudu bát. Lehátko nějaký cool, ale který, ty brdě, tady moc není, tak dáme takový to obyčejnický gauč beto. Polečení by se mi líbilo tohle, jak už tam jednou máme, ale šedá, hnědá, taková nějaká kaš. Tohle je jako přísnej gauč, no. Moderna, to je moderna, určitě taky slunečníky, už jsem na to jsem koukal předtím. Ty slunečníky jako ty tu musí být, si dám zelený. Tohle je totiž třeba hodně dobrý. Já bych třeba dal takhle krásně do prostřed semhle. To je pecka. Tak takovou zahradu mít, jo, tak já bych si nestěžoval, ví? Tohle je fakt mazet, ale tady k tomu musíme nějaký gauče, to prostě k tomu evidentně musí ladit. Lavičky ne, pohovky. Se tam líbily takový ty, počky, lavičky, křesla, židle. Takový ty, takovýhle no, židle, no, přesně. S tím, že tady by mohli mít klidně bílý, a já mám hnědej ten, takže hnědý. Takovýhle, úplně v pohodě, ta majka. Přesně takhle, to je úplně bomba, tady už to nechám. Tady to bude průchozí, je to nějaký prostor a tady vzadu, tady bude končit ten sad, tady to je užitná část a tady bude ta rekreační a ta rekreační se by teda brutálně povedla. Nic, na epizodu je to až, poprvé točím ještě do 2 rána, ale povedlo se nám to, budu rád za palec hory, když tomu dáte, když se nám ta epizoda líbila, určitě budu rád za odběr, pokud ještě nemáte a já se budu těšit u nějakého dalšího videa. Nic se do týdne krásně, užívejte.